Společný koncert se základní uměleckou školou Cvikov. Pořádání společných koncertů na půdě základní umělecké školy Václava Snítila má svou dlouholetou tradici. A stejně dlouhé je i muzikantské přátelství mezi hudební školou v Mimoni a základní uměleckou školou Cvikov. Na počátku měly koncerty motto Hrajeme a zpíváme si pro radost. A v tomto duchu se nesou stále. Opatrně mi keši, dávej pozor slunce, ať neleží se přesně chráněné hrobce. Pro děti i učitele je to motivující setkání, získání nových zkušeností, ale i inspirace novým repertoárem a navázání muzikantských přátelství. Cvikovská základní umělecká škola v Mimoni představila své nejlepší klavíristy, zpěváky, ale také děti z přípravné hudební výchovy a pěvecký sbor Lužánek. Měli pestrý program. Kromě klavíristů to byli hráči na zobsovou a příčnou flétnu, saxofon a akordeon. A také jedno pěvecké číslo. Koncert se nesl ve velice příjemné atmosféře a potvrdil, že muzika těší srdce a hladí duši.